Sheffield leží nedaleko severního pobřeží Tasmánie a získal si proslulost jako město nástěnných maleb. Letos slaví 25. výročí od chvíle, kdy vznikla první z nich. Certainly, because at that stage people were bypassing Sheffield, whereas now with the murals in place, they're actually stopping. So, jak vypráví Julian Bale, městský kurátor a také malíř několika výjevů, nápad vytvořit jakousi galerii pod širým nebem přišel v době, kdy celý kraj prožíval ekonomický úpadek. Občané Sheffieldu dali hlavy dohromady a rozhodli se, že do města nalákají turisty. A to na něco, co jen tak někde nemají. Po vzoru jisté kanadské obce tak i sem dorazili první malíři. Fasády domů začaly pokrývat výjevy z historie městečka a ze života jeho obyvatel. Záměr se vydařil. Dříve se Sheffieldem jen projíždělo. A dnes stojí za to tu alespoň přibrzdit. Ale no tak, kde jinde na světě najdete nástěnné malby na ploše 2000 m2? Když trochu přimhouříte víčka, obrazy a skutečnost se prolnou, až má člověk pocit, že bloudí v podivuhodném světě, kde se snoubí dávná minulost se současností a pohádka s realitou. Městečko je rok od roku doslova malebnější. Pořádá se tu totiž pravidelný festival, při němž 9 malířů různým způsobem zpracovává společné téma. Zásoba všelijakých umělců je bezedná. Jen nevím, co budou šefliští dělat, až jim dojdou zdi.